Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze City Skylines. I naše nová čtvrť začíná skvétat. Asi sem hodíme ještě nějakých pár obchůdků takhle. Ono to lehce stoupá, ta komerční poptávka. Poptávka po komerčních zónách, tak si ji zkusíme takhle využít toho. Co teda bude potřeba, abychom tu naši poptávku po těch zónách komerčních nějak zvedli. To by mě teda opravdu jakože zajímalo, co je potřeba udělat, aby opravdu stoupala podobně teďka, jako nám stoupají poptávky po bydlení, protože potřebujeme obchody. Tady nám to začíná zase nějakým způsobem se zasekávat, takže asi uděláme to, co jsem chtěl udělat předtím. A to je to, že tady vytvoříme takovýhle jakýsi sjezd z tohohle, protože ty nákladňáky jedou přes celý ten kruháč až sem, že jo. Tak docela asi dobrý způsob, jak se toho zbavit, je udělat to, aby se ty nákladňáky tam vůbec nedostaly, že jo. No, takže to bychom mohli udělat, si myslím, takhle. Co? Jo, to jsem dal moc blízko. To jsem dal celkově asi moc blízko. To tak vypadá. Jak to tak vypadá, jak jsme to opět skonili. Nebo, jak se říká, zeslonili. Což je skoro jako skonit, ale mnohem, mnohem víc. Tak. A odstraníme ty semafory, protože ty si myslím, že by tam budou dělat neplechu. Ono samozřejmě ty auta v tom City Skylines podle mě fungují tak, že hledají tu nejkratší možnou trasu, že jo? To znamená, že pokud tohle ten sjezd bude nejkratší trasa, což vypadá, že je, tak budou jezdit přes ten sjezd. Pokud by to nejkratší trasa nebyla, tak pojedou stále přes ten kruháč, což je vidět, že se tam opět zasekávají. Takže to funguje takhle. Ono potom jsem si všiml, že ještě existuje nějaký mod, díky kterému můžete přímo přiřadit trasy těm různým asi typům aut. To znamená, že jo, máte různý typy aut. Máte nákladňáky, máte osobní auta a pak máte takovéhle ty dodávky. Tak to je možná tohle. Nejspíš je možný, že tam budou ještě nějaký další typy těchhle z těch aut, ale takhle si myslím, že zatím bych to viděl, že to je rozdělený. Teď otázka je, jestli je potřeba udělat odsaď ještě další takhle napojení na to. To si myslím, že není. Já jsem to zkoušel teda v tom nahrávání mimo natáčení, kdy jsem to tam postavil a myslím, že to nebylo moc efektivní, respektive zvláštně to tam jezdilo, protože některý ty nákladňáky tam jezdili, některý tam nejezdili. Což tak nějak jako teďka neguje to moje vysvětlení toho, že ty auta hledají nejkratší možnou cestu. Ale budíš. Pak jsem si říkal, že by tady mohl být rovnou sjezd sem, což by zase možná jako příliš tady zasekalo tuhle dopravu. Tady to necháme úplně bez toho, bez sjezdu, to je, myslím si, že úplně blbý to tam dávat. Takhle dáme stromečky, protože ty lidi přece jenom nechtějí. Jo, už jsem dostavil stromečky. Sandman mi poradil mod pro neomezený množství stromečků, takže to si určitě nahraju. Samozřejmě jsem na tom před natáčením zapomněl, takže bohužel teďka, jak si musím tady mazat, kácet. Je zajímavý, že mě to nechá ta hra, takhle kácet ty stromy mimo moje zakoupené území. Tak. A jen to tak lehce necháme, přece jo, nechceme čumět na dálnici, když se ráno probudíme, že jo. Jak nám to tady funguje všechno, autobusy tady jezděj.
Ale jezdí s lidma nebo jezdí bez lidí? Vypadá to, že jezdí jako bez lidí zatím. Tady jsou ale nějaký tyhle ty. Tady tenhle ten. No, taky jsem si všiml, že oni jezdí různě, že jo. Přece minule jsme koukali, že ráno jich tam bylo úplně strašně moc těch lidí. Ale tenhle ten nákladák to vzal po kruháči a jede sem. Takže ne úplně všichni to berou. Ono, jasně no, ono záleží podle mě, ta hra je tak chytrá, až je moc chytrá, že jakmile ten kruháč je jako přecpanej, tak to auto, ten nákladák místo toho, jo, aby to vzal po kruháči a víš, že se tam zasekne, tak to vezme tudy. Ale některý to prostě vezmou stejně po tom kruháči, ale zatím to vypadá, že většina nám vyjíždí tady tím sjezdem, což je super, protože se to uvolní. To je paráda. Tak, a bude to opravdu zase chtít ještě postavit nějaký ty baráčky. Protože já si myslím, že musíte mít hodně obyvatel, abyste měli poptávku, že jo, po potom, po obchodech. Protože v obchodech pracují lidi, v obchodech nakupují lidi, a když nemáte lidi, tak nemáte obchody, nebo není důvod, proč mít obchody, že jo? Ale nevím, mně to zní docela logicky. Protože když nemáte lidi, tak kdo v těch jako obchodech bude nakupovat, že jo? Hezký, že máte obchody, ale ne, nevydělávají. Takže to asi bude takhle. Asi to tak bude. Ale tady nám otevřeli nějaký tyhle ty obchůdky. A je dobrý, to tady necháme. Tady uděláme takhle další tyhle ty malý baráčky. Si myslím, že tady děláme obchod nějaký asi. Takhle to bude dobrý zatím. Tady jsem udělal, neudělal jsem tady zastávku? Neudělal, já jsem udělal tady, že jo? Ne, udělal jsem ji tady. Nebo ne? Udělal jsem ji, jo, tady jsem ji udělal, jasně. Tak tady uděláme hnedka nějaký baráček. Chudáci lidi budou bydlet u zastávky. A jestli má cenu právě dělat i v obchůdky takhle v těch obytných zónách, nebo vyloženě si to jenom rozdělit na, hele, my to zrychlíme, protože to by šlo strašně pomalu, nebo to fakt jenom stavit takhle čistě na, jako čistě zóna obytná, zóna komerční, zóna kanceláří, zóna průmyslová, že jo, a nebo prostě, jo, to je horký. Nebo prostě postavit, jak v reálu, že máte prostě baráky a máte tam sem tam nějaký obchůdek, nějaký to nákupní centrum a nazdar. Což ono to jako půjde. A to záleží pak asi na každém, jak to chce mít udělaný, jestli chce mít tu hru spíše realisticky udělanou. A nebo jestli spíše chce mít co nejefektivnější tu výstavbu, protože si myslím, že právě to rozdělení na ty zóny a tohle je asi v rámci toho cities nejefektivnější. Tohle to je fakt katastrofa a já nevím, jak to vyřešit tady tyhle ty busy. Těch lidí tady je mraky. Co je tohle to vůbec? To je obchod tady. Módní nějaký. Proč jsem to tady postavil vůbec? Proč jsem to tam vůbec postavil? No, my hlavně potřebujeme tohle, to, že jo, nějakým způsobem tady začít budovat tu naši relaxační folii. Restaurační. XX. Relax. Relaxační. Spěch chci říct si to tomuto malému chlapci. A ne, to byla vsuvka z červeného trpaslíka. No, takže tady naši restaurační relaxační oblast. Budeme to stavět 3x3, si myslím, že to je lepší, takhle 3x3. Tady ještě uděláme takovou zónu, ale už to tady všechno staví se. Co zajímavý tohle, to je nějaký hotel, ne? Hotel Beacon. Hotel Beacon. A zajímavý udělaný ty balkóny.
Ale má balkon, má křesla. To je super. Akorát je to trošku pitomý, no, že prostě byste chtěli třeba hotel i tady někde udělat, ale nemůžete, protože v té zóně tohle to máte buď to teda turism nebo leisure, že jo. Když uděláte turism, tak se vám tam staví hotely, kasína, tyhle ty ptákoviny. Když uděláte leisure, tak se vám tam staví tělocvičny a karaoke, bary a restaurace a takovýhle zase ptákoviny. Ale když si udělat tady hotel, tak bych musel teoreticky asi udělat úplně novou zónu, jenom tady takhle vevnitř udělat jednu nějakou zónu, přesně na tom poličku, kde jsem postavil ten hotel, jako. To je trošku absurdní, ne, si myslím. To je trošku hodně absurdní. Jak jsme tady s tou elektřinou? Tady už to nepotřebujeme. Potřebujeme jenom takhle. To už je všechno jinak propojený, což je super. A je to propojený i takhle, takže nepotřebujeme ani tohle. Že jo? Tak. No. Jo, hotely tady se začínají stavět, všechno to tady kvete. Já si tam pak postavím tu... Já jsem už postavil, že vlastně v minulém díle. Taxíky jezdí, 25 jezdí, což je asi málo. I když jako zase na 17 000 lidí. 25, no, je to málo, no, vzhledem tomu, že máme tři nádraží a metro, a který se 17 tisícový město. Má metro, tři nádraží a obrovskou autobusovou síť. Jako. Mě zajímalo, jak tady v tom city můžete, jak dlouho můžete fungovat a existovat, aniž byste začali stavět městskou hromadnou. To fakt musíte si dopředu postavit perfektní infrastrukturu. A všechno to perfektně vystavět. Protože si nemyslím, že... No a navíc to hlavně musíte hrát trošku jinak, že jo? Nemůžeme to hrát a lidi by to nemohli hrát ve stylu, jakým to hrajeme teďka my. To znamená, že se nám všechno odemyká postupně. Ale museli bychom to hrát ve stylu, hele, už máte všechno odemknutý, hrajte si jak chcete. To si myslím, že je právě ten takový kámen úrazu, když pokud to hrajete takhle tím stylem, že to máte odemknutý už, tak daleko, a třeba si nastavíte nekonečně peněz, že jo, děláte fakt jako město, že si chcete udělat hezký město, tak to je prostě něco, co... Proč je tady ten... To je něco, co pak můžete ovlivňovat dopředu tu výstavbu a jak to bude vypadat, jak to bude fungovat a je to pak samozřejmě úplně o něčem jiným, ta hra. Proč tady nemůžu postavit? Pak bude lepší to postavit tady dole, si myslím, ne. Už to nemůžu pod tou dálnicí. Já to stejně nemůžu pod tou dálnicí postavit. Tady se nemůžou procházet tady jako pod tím, co? Čekej, to přece musí jít. Mi neříkej, no proto. A teď už to zase nejde, už to nejde, teď už to jde. Teď už to zase nejde. Já nechci až takhle, no dobře, tak to uděláme takhle daleko. Tak. A tady to protože tady nemůžu přesto postavit cestu. Tak. To je dobrý, to takhle uděláme. Hele, lidi, stavíme domečky, stavíme baráčky a lidí stále moc nepřibývá. Ale něco jsem si přece jenom zjistil, protože jo, zase City Skylines je hra typu ta hra ti ukáže jenom něco a zbytek si hold vyzjistí někde jinde třeba, nebo možná na to časem přijdeš, ale snaží to samozřejmě si to někde najít. A jak už to tak bývá, tak existuje Wikipedie pro City Skylines a tam psali, že tyhle ty
low density residential zones jsou, což jsme jako asi si myslím, že i pochopili, pro rodiny. Jo? Jsou to rodinný zóny, kam se vám nastěhuje rodinka a ta rodinka samozřejmě bude chtít mít děti. Takže díky tomu logicky i narůstá pak později vaše populace, protože ta rodinka se rozrůstá a zkvétá. Teďka pak máte ty high density zones a ty jsou zase naopak, sice jsou jakoby, sice tam se vleze víc lidí, že jo? Přece jenom do toho nějakého paneláku, který máme tady. Tady máme třeba nějaký takovýhle. Tak tady máme kolik? 21 z 26 domácností. Je tady nějakých 67, 75, 77, jo, zhruba 77, 78 lidí. Možná i 90 se tam vyjde, i víc asi. A je to na stejném prostoru jako třeba nějaký takovýhle baráček, kde máme prostě nějakých 18, 17 lidí. Ale tady se nám prostě rodí noví lidi, že jo. Tady u těch velkých zase oni naopak píšou, že tyhle lidi nemají víceméně zájem o to se nějakým způsobem rozmnožovat. Takže jenom za zábavou. Jsou to mladí většinou lidi a ty jaksi nemají zájem zakládat rodiny a rozšiřovat se takhle. Takže pokud teda člověk chce stavět nějaký ty, pokud se chce člověk nějakým způsobem jakoby rozšiřovat, zvětšovat to své město populačně, tak jsou důležitý tyhle ty baráčky malinký asi. Tady nám to teda nějak zrostlo, rozkvetlo. Postavíme ještě nějaký parky pak možná asi. Ale tady je to v podstatě víceméně dodělaný. Tady ještě teda uděláme nějakou tu komerční zónu. A ono se to bude postupně rozšiřovat. Jak jsme na tom s nezaměstnaností? A nezaměstnanost nám se drží furt na 3%. Víte, co je špatný ovšem? Že máme 55 narození a 76 úmrtí. To znamená, že ta populace nám klesá. To je špatný, to je hodně špatný. A tady nám probíhá nějaký zločin. A už se policajti tady odchytli. Takže tu populaci bude muset furt nějakým způsobem řešit a snad jí i vyřešíme. Větší teďka potíž, větší starosti mi dělá teda ty policejní stanice, který si myslím, že budou brzy asi přeplněný. Protože máme tady policejní stanici, tam už je 20-60 vězňů. Takhle, ono samozřejmě, než mi to došlo, tak jsem počítal s tím, že oni jsou tam na furt ty vězni, že jo. No to, ne všichni dostali do životí za ty vloupačky, jo. Jenom někteří asi. Ale většinu asi pustějí, jo. Takže je důležitý spíš mít taky prostor, no. Ale určitě budeme muset pak brzo přemýšlet nad nějakým vězením a holce i rozšířit v tomhle směru. Tak, to jsme udělali tady ty high density. A high density proto, protože vyžadují vzdělaný lidi. A vzdělaný lidi pracují v těch high density. Já jsem si neudělal zónu. Vidíte to? Vůbec jsem si neudělal zónu. Já myslím, že jsem si udělal zónu. To je chyba. Děláme si zónu. Jak pak se to asi bude jmenovat? Stále nikdo nepíše, že by si po sobě chtěl pojmenovat zónu. Belmont Heights. Tak pokud se někdo změní Belmont Heights na něco podle svýho, tak má možnost, ale je to tady. Určitě Belmont Heights totiž bude mít high rise ban. To je jedna věc, protože nechceme tam vysoký baráky, vysoký tyhle ty věžáky z těch high density commercial zones. A můžeme podpořit biking. Co nás to bude stát? Většina... No, tady je to zbytečný, si myslím.
Tam je to zbytečný. Přibyly nový ty, nový policies, že jo, jsme taky koukali. High School's Out. Ale to je docela dobrá záležitost asi, protože lidi budou preferovat spíše práci než zaměstnání. O tom jsme se taky bavili teďka, jestli si dobře pamatuju. A jenom malý procento lidí půjde na univerzitu. Já bych potřeboval, aby malý procento lidí vůbec šlo na školu. Tak to tam taky založíme. Budou tam prostě blbci, no. Ale ne, nebudou. Budou tam, to budou naši tvrdí zaměstnanci, kteří budou pracovat tady v našem průmyslu. Je zajímavý to, že když jsem to testoval, tohle z toho, když jsem to postavil, tak mi zmizela, tady to furt bylo, ale tady mi zmizela poptávka po těch lidech, po těch zaměstnancích, že tam není, že už tam bylo dostatek zaměstnanců. Jako nebylo to tam, protože tady bylo furt takhle málo, ale zmizelo to, což bylo zajímavý teda. Tady se nám postavili ty obchůdky teda, Popasoda, Gounáce a tak dále, to je samozřejmě super všechno. Tady to bude chtít asi zase nějaký stromečky. Co je tohle z toho? Tady se nelíbí, jak ono to není vidět, jak tam nemají ty náhledy udělaný, ty modeři. To je škoda, to jsou taky prťavý stromečky. Uděláme tady takovýhle, to jsem si stáhl, ne, tohle, to vypadá trošku jinak. No, asi jo, asi jsem si to stáhl. Uděláme tady pár zón takhle. Hezky zeleně všechno, ono to sice asi nemá žádný reálný efekt na to. Ale mně se to víc líbí. Mně se to prostě, to jsou prťavý stromečky, to je hrozný. To spíš keřené tohle z toho. Ne, to jsou malý stromky. To je nějaký jabloně nebo něco. No, ale, hele, tady je jeden barák jako vedle, je jeden barák stejný jako druhej. No. Ježiš, tady nám to nějak vyrostlo, to jako nevím, jestli se mi líbí, dal jsem high-rise band, to bude všechno, hele, jako. Hele, bowlingová ta dráha, bowling tady je. Ale je to teda all the things superstore, takže tam jsou jako, to je takový supermarket všeho věc. Fancy boutique a tak dále. Dobře, hele, to já myslím, že by zase stačilo takhle pro tento díl. Trošku jsme se rozšířili, ta poptávka teda zatím ta komerční nic moc. Ale příští epizodu tady uděláme nový projekt a to je náš, to je můj takový sídlištní projekt. Já to asi trošku změním oproti tomu, co jsem tam udělal mimo to nahrávání a uděláme fakt takový jako vyložení sídliště. Tak uvidíme, co z toho vznikne, jaký to bude a jestli nám to nějakým způsobem i pomůže. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali, to je taky trošku na kopečku zase, sledovali tohle video ze City Skylines a já se budu zase někdy těšit na příště. Tady nikdo nečeká. Hele, čekají dva lidi, tři lidi. Tak čau.